Dnes ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 14. ...29... ...44... ...24... ...77... ...66... ...28... ...79... 51, 55, 67, 54, 72, 46, 38, 47, 45, 10, 8 a číslo 12. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 4, 2, 1, 0, 1 a 3. Výsledky losování si můžete ověřit na www.saska.cz nebo v mobilní aplikaci. Všem výhercům gratulujeme.